User left your channel. Channel switched. To máš spredí. Channel switched. To prostě rozjetí. NE! Buff. To je za svapy tady to do piče. Byli jsme třetí dneska, ty vole. Koho to zajímá? Wow, asi to jak nasrát. Jak dlouho to bude trvat? 50 minut. WTF. Co na tom bude trvat tak dlouho? Ty se nemohnu. Hej, plus. A plus. Co jsem tak dlouho čeká? Nazdar, buzeranti. Ježišmarja. Já jdu asi pozdravit zase. Máš malý péro, Tome. Děkuju. Acept! Hey, acept! Hele, knedlíku, kam jdeš? Ty jdeš na bot? Mid. Mid lux. Já pičo, vole, spíš na bot, ty vole. Já už jsem locknutý, sorry. Já jdu jungle. Ček, říkám, že jdeš jungle, vole. Cože? Kdo tam tak datluje? Vypni si to, pos. Já jsem datloval, do telefonu, no, ale. Ty vole, mám ty morzovka. Jo, přesně to si psal podle mě, morzovku. Minimálně. Já myslím, že vysílal kouřové signály, ty vole. Kdo jde do džungle? Vy zmrdí z botu, pojďte mi pomoct. Jdu ti pomoct. Hele, ty vole. Běž sem, hej, běž sem v ořechu. No. A pak pojď sem. No a stůj. Počkej. Piči, počkej. Ne. Stoj, nic nedělej! To dělá samo. Ne, to není ono. Hej, jdeme ambushnout. Někam. No shit, Sherlock, kámo. Dělej, komu pojď. Komu pinguješ, ty vole, taky pingu. Pingni mě. Aaaa, fuck. No vidíš to, na pána. Ty zdrháš? Nezdrhej! Nezdrhej! Se bojím. Kam jdu teda, na mid nebo ne? Ty vole, jo, běž na mid, no určitě, vole, jsi jako mentálně retardovaný, nebo... Lidu? Opravdu se na to musíš kauzy ptát. Do na mid teda, jo. Čím teďka ho pesu dám do zeda. Pojď do něj! Pojď do něj! Sunej ho! Hubu, ty vole. Drž hubu, ty svině, do kouta si píčo lehni. Moje otrokyně, ty svojí pedo zvedni. Děkuju. Je někdo support? Okay. Nebo to budem tak nějak random trefovat? To je moje oblíbená taktika, random trefovat. Ideálně s ultinama, je to super, jakoby. Můžeš mi říct, co děláš? Chceš umřít? Hele! Yay! First blood! Oh, monster knode, OP. Dobře, monster knode. Proč mě nikdo nepochválil? Plus. Hej, jste tady? Connection lost. The fuck? Connection lost, gratuluju. Channel switched. Haló? Haló? Dobrý, jsem zpátky. To je to porno, vole. Jo no. Tak co, jak jsem dobrý, jak jsem dobrý? Úplně na piču. Co ta Lux MVP? Mám ti jakože supportit nebo ne? Jako můžeš no. Tak jako nic no. To nevadí. Tak pojď do nich. Ej, fuck, já jsem netrefil, sorry. Já si dám recall, nemám manu. Mě to bez many nebaví. Proč zas attempty, který konec? Vypadá až tak tragicky. Boss. Ne, to ne. Boss. Nemůžeš být horší než knedlík. Já si myslím. Že? Hej ty krásu, hej, slyšíte mě? Nejde. Asi úplně ne, co? Jarek už si disknul. OMG. OMG. Okej, GG. Tak jo, dobrá hra. Jak ty vole, konektí a disconnectí. Wow, ten, jak ti dali ten... Běž na bot?
Běž na bod, proč nejdeš na bod? Jdu na bod, neboj. Tak ne, já myslel. Bůřek, tak. Ne, teďka. Já jsem debil, omega. DJ ten knedlík, jak je tam avk prostě. Ach jo. Ty vole, já bych tak hrozně chtěl být pro playerem, ale nemůžu, protože... Ty to. Jsem zpátky! Zabili mě nebo ne? Lol, mě nezabili. Hustý. My jsme tě bránili a umřeli jsme 4 kvůli tebe. Dobře. Jak by tě mohli zabít, když tady pořád nejsi? No jo, už zase nejsem, super. Kámo, nechceš si něco udělat s tím internetem? A jako co, prosím tě? Ryb krojice. Ani ne. Lol, hezky. To je sráč. Škoda. Mě zabili. Tak jo. Víro, hajzlu. To je v prdeli tohle. Pozor. Já jsem chtěl zatryhardit a ono nic. A ono si špatnej, tyjo. A ještě k tomu, ještě k tomu internet. Teďka mám úžasných 20 milisekund. Jo. A pak najednou attempting to reconnect. Děkuju. Úžasný. Koušel jsi to vypnout a zapnout? No jasně. Ne! Děláte si kozy! Ne, to si děláš prdel! Vole. On tam dá ještě double kill, ty vole. No to si děláš. Hoši. Ne, kurva. Pomoc jo. Tak na Líko, jak se máš? Čo, dobrý, zabili mě. Já to na bestu nebo na jistu? Na jistu, všichni. Je, mě zase zabili. Na jistu, proč si neudělá klíčet na jistu? Protože jistu je úplně na píču, kámo. Jo, a v čem mi prosím tě jiný než vestu, vole? A v čem je jako na píču oproti jako vestu? Kromě toho, že nelaguje tolik. Poláci, Rusáci, horší ráči obecně. Jo, jakožto na vestu rozhodně nejsou Francouzi, kteří jsou vlastně jako Poláci. Francouzi jsou Poláci? Jo. Na vestu jsou Francouzi jako Poláci, no. Pojď, draka. Ani, kdo sem jde? Jdem do něj. Ta čůra. Je to čupka, no? Ne, zase pink. Do prčic, proč? Já na to kašlu, No. Asi mě hitujou. Asi umřu. Ale nevím. To se nám zase povedlo, kluci. No. Connection lost. Já dokašlu, budu restartovat kompa. Je Krauzy? Come on. To je kurva. Ne, komunikuj se mnou. Já se bojím, že mi to furt vypadává. Já nechci. Ach jo. No. Vy tak jste retardí všichni. Ty pičo, vole. Já se půjdu hrát Minecraft, tohle fakt nemá cenu. What the fuck? Ach jo. Reconnect! Connection lost. Connected. Mě to podle odpověď od toho TeamSpeaku, to je tak kouzelný. To GG no, ty vole. Už jsme vyhráli? Hej, slyší mě někdo nebo ne? Já tě slyším, ale už jsme prohráli. Já ne, jsem věřil, já se furt připojuju. Už jsme prohráli. Já ještě pořád hraju, vole. Já jsem teďka ale reconnected. Teda reconnect, takže uvidíme. Wow, report mi hned líka za leaving the game AFK. A internet... Jo, no. A za feeling ještě. Už vás všechny tyhle reportím za to, že jste AFK. No da fuck. Vrcám to. Kamo. Pustí. No 1-6. Já mám 1-4. 2-3. Wow. D minus. Příjemný. Wow, tak asi tak na to asi prcáme, ne? Tohle nemá cenu, vole.